Přeji vám hezký den. Jmenuji se Ivana Hájková a jsem realitní makléřka ve společnosti Iremax Dynamic. Vítejte na virtuální prohlídce bytové jednotky o velikosti 2+1, která se nachází ve 3. patře zděného domu bez výtahu v Čechově ulici. Prodává s veškerým vybavením, které jste viděli v prezentaci. Máte-li jakékoliv otázky, neváhejte kontaktovat svoji realitní makléřku Ivanu Hájkovou. Děkuji za pozornost a přeji vám krásný den.